Bohus! Tak už pojďte, paní. Takovej hodnej člověk. Ano. Já jsem... Ta paní nás zavolala. Promáčel se jí strop. Slyšela, jak tam někdo vystřelil. Praporčík Franek. Kapitán Hora. Tamhle vzadu. Za sebou. Tenhle ten bude dobrý. Až vystřízlivý. Doktor Rezek. Hora. Thank you.
Jedna věc je tu podivná. Ty rybičky? Ty mi do toho vůbec nepasujou. Představte si, že se pohádám se ženou, vemu jí pohrabáčem. A než se střelím do hlavy, tak se beru tamhle ty vylitý rybičky a dám je sem. To je tak upraštěný, ne? Stává se, že sebevrazi předtím uklidí. Lida nějaký spořádaný melancholik, ale tady se dělo všechno přece v naprostém afektu. Představte si, jakou ten člověk do toho musel dát sílu. Tak jestli by to vůbec svedl. Podle krevní zkoušky musel mít pořádně nabráno. Mohl se taky střískat až potom. Moment, zeptám se. Ano, ta dáma tady včera večer byla. Sama? Přišla asi k 8. hodině se dvěma přítelkyněmi. Prosím, třikrát tonik? Pane Vrchní, prosím vás, my jsme si to rozmysleli. Chtěli bychom třikrát gin, ano? Prosím. Děkuji. Potom se k ním přisedl nějaký muž. Dost pil. Ty dvě dámy zaplatili a odešli. Pane Vrchní! Ještě jednou. Radši kávu, ne? Žádnou kávu. Koňák! Jak myslíš? Tak mě došlo, že je to asi manžel. A kdy odcházeli? Asi po půlnoci. Ale musel jsem jí pomoct. Děkuji vám. Poroučím se. Dobrou noc. Stoj, prosím tě. Jsem člověk. Nazdar! Čecho, pojď už. Byl to bílej Mercedes. Vy jste je viděl odjíždět? Jistě. A toho taxikáře znáte? Od vidění. Stává to někdy. Tak vám děkujeme. Tak tedy nejtek. A co tohle? Asi už měl dost. Škoda, že nebyl k mluvení. Už to mohlo být hotový. Prosím. Haló? Je tam pan Nejtek? Tady je Vaněček. Jsem tady dole, můžu na chvilku nahoru? Jo, jen pojďte. Jaký Vaněček? Jednoho Vaněčka jsem už dvakrát zatýkal. Pani Nejtková, promiňte, já jsem si asi smrt dveře. Ne, jste tady úplně správně, pane Vaněček. Dobrý den. Takže vy jste získal přes svého bratrance spojení přímo s výrobou. Je to tak? Ano, prosím. A jak často jste tyhle věci paní Nejtkové dodával? Obyčejně tak jednou za dva měsíce, někdy i častěji. To bylo různé. Tady v diáři je to všechno přesně zanešeno. Kdybyste dovolil. Děkuji vám.
Prosím pěkně, minulý pátek naposledy. 2x20 litrů benzínu, speciál, to znamená 2 kartony po 20 kusech. Děkuji vám. Paní Nejtková to brala taky? Rozhodně ne. Žádný sedlák jak živ nesnět kuře, když ho mohl prodat. To se pak říkalo, že byl nemocný sedlák nebo to kuře. Pane Vaněček, jaký hlas měla paní Nejtková? Jako samet. Dobře, ale jako spíš vyšší nebo hlubší? Alt, jestli dovolíte. Alt jako samet. Tohle je z domácí lékárničky. Jinak nic? To se snad bude muset podívat ještě do sklepa. Nejtková to mohla mezi tím taky prodat, ale pak by tu měly někde být peníze. Přes 10 000. To přece nemohli. Kolik se dneska vlastně dá za takovej flám utratit, experti? Nevíš? Já. To spíš tady David. Prosím? Kolik se dá pustit za noc? No, teoreticky... Já myslel prakticky. A? Možná, že se nějaký zákazník ještě ozve. Hlaste se do telefonu jako Nejtková a... snažte se smluvit schůzku tady v bytě. Ale co potom? O to už se postará... podporučík David. Ano. Jestli je to nutný... Jen pár otázek. Ale prosím tě, s rozumem. Není na tom nijak skvěle. Co pak to píšete, pane Nejtku? Moje milovaná... To píšu jí. Je tu se mnou a čte. Čte mi přes rameno. Tak proč jí to neřeknete rovnou, když vám kouká přes rameno? To by... Eva vždycky ráda četla moje dopisy. To vypadá, pane Nejtku, jako že jste spolu žili... Jak dvě hrdličky. Ale taková idylka to snad zas nebyla, nebo mi neřekli pravdu? Všude je něco. A možná horší věci. Horší než vražda? Ale já jsem to přece neudělal. Tak proč jste se tedy chtěl zabít? Můžete odpovídat? Pana Vaněčka znáte? Já o ničem nevím. Ale vás pan Vaněček zná docela dobře. Ano, ano, několikrát jsem paní Nejtkovou žádal, abychom jednání odbývali mezi čtyřma očima, a ne aby se k tomu tahalo celý příbuzenstvo. Byla to přece jen amatérka. A přece myslel, že pan Nejtek žárlí a že by jí třeba dělal výstupy, ale pak jsem pochopil, že ona to brala, jako by vedle ní seděl pes. Nebo já tak, nevím, nějaká věc. To se mě upřímně řečeno taky nelíbilo. Já jsem byl vychovaný ještě postaro, víte? Ne, že bych byl nějaký reakcionář. To ne. Tak co na to říkáte, pane Nejtku? To je pomluva. Pomluva, Aleš, kdo ví, co je to za člověka? Třeba jste mu zaplatili. Nemluvte nesmysly. Jste sám proti sobě. Co pak si neumíte spočítat, že první podezřelý pro nás jste vy?
Ale třeba jste to opravdu neudělal. Ne. Co když ta vražda nějak souvisí s těma věcma, co Vaněček nosil vaší ženě? Kam to schovávala? Za Jiráskama. Je tam FL věka u nás. V levým rohu. A když to tam není? Není. Kdo si proto měl přijít? Vzpomenete si na jméno? Na mou duši nevím. No především tedy Nejtek. Tady je záhada jen to, jak to manželství drželo ještě vůbec pohromadě. Hádky, scény, jsem tam nějaký přítel. Zkrátka banální záležitost. S Vaněčkem se otevřela druhá možnost, tady víme. Motiv vraždy, který nám vymezuje okruh lidí, kde máme hledat vraha. Práškař. Pravděpodobně. Práškař, který mohl vniknout do domu a patrně i do bytu ve chvíli, kdy tam Nejtková s taxikářem stěhovala opilýho manžela. Schoval se, pak jí zabil, vzal si, co potřeboval a zmizel. Jo a co ten nádražák z druhého patra? Karásek. Měl službu na košickém rychlíku. Vrátil se v noci a pak spal. Nic neviděl, nic neslyšel. No, to mám nejradši. Takže co o vrahovi zatím víme? Rozhodně prokázal určitou chladnokrevnost a inteligenci, když kromě těch zachráněných rybiček po sobě nezanechal jedinou stopu. No. Je tu ta nevypitá vodka, ale asi nepije. Když si ani po vraždě nepotřeboval spravit nervy, taky nekrade, protože kromě prášku neodnesl nic, není zloděj. Je to akvarista. Citlivka. Abstinent. Nebo taky řidič. No. Takže tentokrát budeme hledat vraha podle charakteru. Slyším. Co je? Mandel, ten taxikář, čeká dole. Říkal jste, aby ho předvolal. Dívali jste se na něj? Rejstřík má čistý. U mě taky nic. Prosím vás. Promiňte, nekuřácký kupé. Tak kdyby mě tady měli lidi celý den kouřit. To ani nepijete? Ale ne, to jsem neřekl, ale já většinou jezdím. Vy před tou vinárnou stáváte pravidelně? No tak... Promiňte, asi na mě něco leze. Pravidelně v pátek a v sobotu. No, jinak ne, to bych tam mohl taky zapustit kořeny. Nejtkovi už jste někdy vezl? To si nespomínám. Tak já si zákazníků nějak moc nevšímám. Teda mimo takových těch řízků, co čekáte. Kdy vás něčím mají znou po hlavě. Jak na vás působili tihle dva? Opilej chlap a symetrika. Povídali si něco cestou? Hleďte, já bych mu nerad ublížil. No to víte, ve opici toho člověk napovídá. Například? Říkal, že ji stejně jednou zabije. To řek? Tady mi prosím vás někde zastavte. A vypadal na to? Moc ne. Ten byl spíš sám mrtvej. Poslyšte, a když jste mu pak pomáhal nahoru až ke dveřím, nevzpomínáte si, bylo zamčeno? Jistě. Podle vás tedy není možný, že by se v tom bytě někdo schovával a čekal na ně? To těžko. Když si to chci představit, vy vcházíte, paní Nejtková má plný ruce práce s manželem a vynoupat, vy jí pomáháte usadit ho někam do křesla? Ne, to ne, počkejte. Ona měla hlavně starost, aby jí nepozvracel koberec, tak jsme ho šoupli rovnou do koupelny. A nevšiml jste si, jestli předtím ještě stačila pořádně zavřít dveře od bytu? Prosím vás, mě nenapadlo, že si mám všímat takových věcí. Já když někam přijdu, tak pomůžu, ale koukám, abych vypadl a chytil někde další ryto, že jo?
Tak vám děkuju. A chytil jste to, Rito? Víte, že ne. Já už jsem byl nějak utáhnej, tak jsem jel domů. Tak můžu? Mě. Bacha, vejšky. Tak půjdem. No, nevím proč, no dobrý, no. Saďte se tamhle. Vzpomínáš na toho Havla? Freda, jo. No vykuk to je, co pak o to. Ten by tam ale nenechal stát tu vodku. No ty ho znáš, li? Jo, mám tady toho Miloša Faříka. Ten by jim to tam vybílil. Pokračujte. Na toho se podívám sám. Koho si to vzal? Hantáka. Dělal ho prvně. Asi před 8 lety. Kluk se připlet do nějaký party, taky čuchnul v prášku. Udělali lékárnu. A nějak blbě, přišli jsme na to hned. Co pak, starý to s klukama umí. Já si pamatuju, jak mu tady promlouval do duše. Kluk sliboval, že už bude hodnej. A taky jo, od té doby je čistý. Jenomže v kartotéce už zůstal. Jestli smím radit, tak bažanta. S bramborovým knedlíčkem a s brusinkama. Třeba. Co paní, je v pořádku? Ještě chtějí zkusit nějaký nový injekce. No, jen když je nějaká naděje. Pane Hovorka. Prosím? Jestli pak sem chodí ještě Jarda, Jaroslav. A víte, který ho myslím? Jo, Hanták. No? Občas zajde, ale málo. Aha. Má holku, takovou šikovnou blondýnku. Jo? Aha. Nedávno jsem je potkal. Jarda se nes jako pětka do záložny a ona taky. Tak toho bažanta. Prosím. V pátek večer. Jsem byl na pivu. Že to víte tak jistě? Jsem každý večer na pivu. Kdy jste přišel k tomuhle? Jsem koupil. Od koho? Co já vím, jak se jmenuje, on nabít, já koupil. No. Kde to bylo? Na WC, na Vilzoňáku. To jste koupil jenom tuhle tubu? Jo. Za kolik? Za 2 kila. Ale prodal jste ji za 3, Dvořáčkovi. Thank you.
Kdy jste s tím začala? Před minulou zimu. Učila jsem se anatomii, zrovna mi umřela máma a nemohla jsem se na nic soustředit. Tak mi jeden známý sehnal fernetrazín. Napřed jenom pár tablet. A potom čím dál víc? Kde jste na to brala? Prodávala jsem věci na sebe. No, ty, co jsem zrovna nepotřebovala, taky knížky a skripta. Na přednášky jste chodila? Přestala jsem dostávat stipendium a pak mě vyhodili z koleje. A když už nebylo co prodat, jak jste si opatřovala peníze? Různě. Jak se dalo? Taky prostituci. Kde spíte? Někdy u známých. A jindy? No tak teď budete mít o ubytování postaráno. Předáme vás do ústavního léčení. Něco si přece pamatovat musíte. Ano, ano. Seděli jsme v té vinárně. Eva měla strašnou náladu. Celý život se pohybovala v krajnostech. Buď láska jako v románě, nebo nejhorší nenávist. Romance nebo pavlač. Někdy už to bylo nad moje síly. Vždycky se upnula na nějakou maličkost. Jako třeba, že jsem nespravil termostat v akváriu. O tom dovedla mluvit hodiny a hodiny. Mně ty její rybičky už lezly krkem. Pane Vrchní, tady. Pozor, podívej se, jak vypadáš. Ty už se neumíš ani opít. A co bylo potom? Bylo mi zle. Dostal jsem strach, že začnu zvracet. Ten vzduch mě dorazil. A co doma? Nic se vám nevybavuje? Žádná maličkost? Pak už jen to ráno, když jsem jí tam uviděl mrtvou, pochopil jsem. Co jste pochopil? Snad je to nesmysl, ale já bez ní nemohl žít. Všechno jsem snášel, hlavně, že byla se mnou. Vy střídáte zaměstnání hodně často, že? No jo, když mě to nikde nebaví. Tak třeba takový Švédsko. Tam by mě na to dali invalidní důchod. K manuální práci jsem nezpůsobilej. No a práce hlavou tam mi taky nejde od ruky. V pátek jste nebyl v práci. V pátek? To by zrovna nebylo nějak akorát, jenomže náš doktor, to byste ho musel znát. Přijdete k němu, jste mrtvej. On vás neuzná. Chápete, ne? Slyším. Předám. Hora. Co? Rozumím. Hned tam jedu. Nejtková. Dobrý den, tady Hanták. Jaroslav Hanták. Byl jsem u vás asi před půl rokem, nevím, jestli si vzpomenete. Ano, jistě. Potřeboval jste něco? Proto volám. Je mi strašně mizerně. Něco si nutně musím vzít. Tak přijďte. Večer budu doma. Děkuju.
je všechno. No tak, vidíte. Bála jste se, že to nesvedete. Ten alt jako samet. Pan Nejtek není doma. Já jsem tady slyšela někoho chodit, tak jsem si myslela, že už se vrátil. Ještě ne. Já jsem vám chtěla něco říct. Pojďte dál. Prosím. Může. Si to necháte pro sebe, že jo? Ona paní Nejtková myslela, že dopoledne nebejvám doma. Ale já mám jednou za týden volno a tak koukám trošku uklidit. Museli se pohádat, kvůli čemu to nevím, ale Karásek ji vyhodil. A kdy to bylo? Ve středu. Ve středu, minulý týden. Podívej se na to. Ovšem, že se pamatuju. Co je s ním? Doufám, že nic, ale... Hledám vraha mezi práškaři a Hantáka tam pořád ještě vedeme. To snad už zbytečně, ne? Sice o žádným toxikomanu na světě nemůžeš říct, že by se pod vlivem nějakého presu k práškům zase nevrátil. Ale Hanták tehdy požádal o léčení sám a to jako by měl půl výhry v kapse. Představ si třeba houpačku anebo kivadlo, které se pohybuje od rajských pocitů jistoty, síly a volnosti právě k opačným pocitům, k pocitům bezmoci, opuštěnosti, prostě k celkové hluboké depresi. Pohyb tohohle kivadla je zhruba řečeno záležitostí mozkové chemie. A pak začneš brát prášky, které podrží kivadlo po celé hodiny na straně ráje. Vtip je však v tom, že čím déle držíš kivadlo na jedné straně, tím hlouběji se pak zaryje do strany druhé. Z ráje přímo do nejhlubšího pekla. No jo. Já jsem ti to už někdy takhle vykládal. Ale to nevadí. Pokračuj. Nakonec berou prášky ne proto, aby jim bylo líp, ale proto, aby jim nebylo tak zle. Takovej člověk na kříži se pak musí dostat ke svým práškům za každou cenu. Pojď, tady máš to kafe. Ale ten Hanták, jak říkáš, má šanci být vyléčený. A ty na něj pořád myslíš v souvislosti s tou vraždou? Právě, že váhám. Dále. Promiňte. Jen pojďte dál, Jiřínko. Co pak? Dobře. Počkejte, tohle to mi vemte do pošty. Jo. A najděte mi kartu Jaroslava Hantáka, jo? Ano, pane docente.
No vidíš, jedna z těch, co měli štěstí. Dostala se k nám jako toxikomanka a dneska z ní máme výbornou sekretářku. Takže s tím Hantákem, abys rozuměl, byl u nás dvakrát, jenže v tom druhém případě nevině. A ty jsi ho tenkrát vyšetřoval, co? No právě. To se ví, tenkrát se zapřísahal, a div nalezl po kolenou, ale klukovi, který už jednou v maléru byl, se nerado věří. Každý se snaží ze všeho vylhat. Že tenhle zrovna mluvil pravdu a než se to vysvětlilo, to víš. Vazba, vyšetřování, nějak si to potom vzal. A sáhl po práškách. A ty by ses teď nerad spletl znovu, co? Člověk nerad šlápne vedle udarebáka, natož u takovýho kluka. Dobu mě to potom mrzelo. Zkrátka potřeboval bych vědět, jaká je pravděpodobnost, že je z toho venku. Odkud máte ten syntazin, pane Karásku? No prostě ho mám. Jako tady mám neuralgen, talbin, živočišný uhlí. Tady se každou chvíli někomu udělá špatně. S váma si musí lidi připadat jako v ráji, co? Prosím vás, pan Hanták je doma? Ano, je nahoře. Čekal jsi někoho jinýho? Teda uklizíno zrovna nemám. Takhle jste za mnou přišel už jednou. Ještě k mámě. Zrovna tam někoho měla. Já jsem byl zelený strachy, ale odhodlanej. Radši se dát na místě rozčtvrtit, než abych něco řekl. Ne, děkuju. Tady pod nosem jste měl říznutí. A pořád jste si na to sahal. A náš pes přiběh a třel se vám o nohy. To jsem se chtěl už tenkrát zeptat. Vy jste měl doma někdy psa? Bo fenku? Já ne, to byla sousedovic. Pořád za mnou běhala. Jestli vám to nebude vadit, tak si na chvilku lehne. Udělejte si zatím kafe, nebo... Bolela mě hlava, tak jsem něco vzal. Něco víc. Vstaň, obleč se. Pojedeš se mnou. Něco vám řeknu. Já jsem čistý a zavřít se nenechám. To se radši odbouchnu. To už jsi takovej srab? Vy si neumíte představit, co to je. Nic nemít. A nemít ani možnost něco sehnat. Teď ale něco máš. Mám tu povolení k prohlídce. Ale jo. Jen si to tu prohlídněte. Tady budete hotové jedna, dvě. Vidíte sám. Žiju jako pes. Ale budete se dřít zbytečně. Tohle je poslední. Víc tu nenajdete. Dobře. Tak pojď, popovídáme si. Ale jo. S váma půjdu. Ale s jiným bych vyběhl. Ať by to dopadlo, jak chtělo. Ale s váma půjdu. To si hodnej.
O Nejtkovi jsem se dověděl na léčení. Jednou jsem u ní taky byl asi před půl rokem. Od té doby ne. V životě jsem neviděl tak nepříjemného člověka. Tak proč si jí volal? Byl jsem na kříži. To byste si vzal, kdyby to bylo nevím od koho. Ale pak jsem měl štěstí a povedlo se mi sehnat něco jinde. Kde jinde? Víte přece, že vám to neřeknu. Kde jsi byl v pátek večer? Pátek? Myslím, že v Bijáku. Jo. Tam u nás televizi nemám, tak tam občas zajdu. Co hráli? Ale nějakou ptákovinu. Ani nevím, jak se to jmenoval. Byl jsi tam sám? Ne. Vlastně jo. Sám. Tak s kým? S jednou známou. To je kdo? Je to slušná holka. Nerad bych jí do něčeho tahal. Jenže budeš potřebovat, aby ti ten večer někdo dosvědčil. To může paní Svozilová, moje bytná. Dělá tam u vadičku. A potom biografu? Proč vás to zajímá? Nejtková je mrtvá. Ty jsi to nevěděl? Mrtvá? Jak to mrtvá? Někdo ji zabil. Ten pátek, co jsi byl v biografu. Ale teď já jí... Tak s kým jsem to teda mluvil? Jo, s nějakou od vás. Tak proto jste mě... Já blbec. Kdybych jí bejval nevolal, tak... Tak bysme na tebe přišli stejně. Ano. Nic. To jakože můžu jít? Napřed tu známou. Řekl jsem vám, abyste jí do toho netahal. Neblázni. Jsi přece dost chytrý, aby si věděl, že mi to stejně řekneš. Se mi vždycky líbilo, jak jste to se mnou uměl. Nikdy jste nezapomněl říct, jak jsem chytrý a inteligentní a já blbec ješitný, já vám to baštil. I s navijákem. Jenomže mě už není 16, na to jste zapomněl. Tím spíš bys měl vědět, že tě to kavalírství nakonec přejde. Prosím vás, co to je 3 tubičky za měsíc? To přeci není žádný kšeft. A nikdy jsem je ani neprodal. A proč jste nám zapřel, že jste se s paní Nejtkovou znali? Nechtěl jsem se do ničeho zamotat. Nejtek má doma 2 flinty. A je to poloviční cvok. Jenomže jí je všechno jedno. Ona za mnou chodila, když se jí zachtělo. A já jsem dostal strach. Začala vám být nepohodlná. No ale ne tak, jak vy si myslíte. Přeci nebudu zabíjet ženskou jenom proto, že mě začala jít na nervy.
Ano, pozvala jste ho. Jak si pan doktor přál, to je v pořádku. Jenže jste mu taky řekla, že je to kvůli mně. A to jste neměla. Ale on přece nic neudělal, tak proč mu nedáte pokoj? Nikdo zatím netvrdí, že něco udělal. Ale když ho pan doktor pozval, proč nepřišel? To nevím, třeba mu nebylo dobře. Tím spíš měl přijít, nemyslíte? Nevím. Dřív bylo všechno nějak jinak. Poznali jsme se tady, na léčení. Věděli jsme o sobě všechno. A teď? Jaroslav se změnil? Víte, že s tím začal znovu? Ale slíbil mi, že toho nechá. Slíbil mi to. Kde si opatřuje prášky? Neptala jsem se. Stejně by mi to neřekl. Vy jste mu nedala nic? Kde bych je vzala? Třeba zrovna tady, na oddělení. Tak to by asi nešlo. Nedala bych mu nic, kdyby se tu válili po zemi. Znáte Evu Nejtkovou? Ne. Kdo je to? Jaroslav se o ní nikdy nezmínil. Někdo ji zabil. V pátek, když jste byli spolu v biografu. Nebo tam byl Jaroslav sám? Ne, byli jsme spolu. Celý večer napřed tom biografu a pak u něj. Nemýlíte se? Určitě ne. Tak bleskově, co máte? Dva dny před vraždou si Nejtek vybral z knížky 20 000. Takže kromě prášku nám v tom lítají ještě peníze. Co dál? Z těch, co jsme tu měli, nepřichází v úvahu ani jeden. Samý nuly nebo trosky. Jak jste daleko s tím Karáskem? Ten pátek přijel rychlíkem 0:30. Jenomže z nádraží odešel až ve 3 ráno. Má na to alibi, dva svědky. A to jste nevěděli dřív? Zbytečně jsme s tím ztráceli čas. No, vem si tohle. No tak přece. Co přece? No, mládenci, dostal jsem vaše výsledky ze cvičné střelby. Tedy jedna hrůza, co? To jsem zvědav, co o tom budete hlásit náčelníkovi. A jestli se to nezlepší, tak budete chodit každý ráno o půl hodiny dřív a pěkně na sucho trénovat. Rozuměli? Jsem střílel dobře. Jak dlouho se znáte, paní Šlechtová? Už to bude skoro půl roku. Nastoupila jsem do účtárny a pan Nejtek se mě velice laskavě ujal, to víte, já byla celou tu dobu doma s dětmi. A teprve, když od nás manžel odešel, tak jsem musela. A pan Nejtek... Je vaším vedoucím. A promiňte, že se ptám, ale vy jste se nějak zblížili? Myslím, že jsme se chtěli vzít. No. Myslíte si to, nebo jste chtěli? Nemluvili jsme o tom, ale takovou věc člověk přece pozná. Jeho žena... Promiňte, mě se o tom strašně těžko mluví. Pan Nejtek se někdy zmiňoval o rozvodu? Ne, to nebylo třeba, dal mi přece ty peníze. Promiňte, kvůli tomu jsem vlastně přišla. My jsme se dohodli, že vyměníme náš byt za větší a to víte, dneska jedna místnost navíc. Teď už se nechcete stěhovat? V podniku se říká, že to udělal on. A vy tomu věříte? Já nevím.
Ale já si to nedovedu představit. Kdybyste ho viděl s dětmi, tak... Já jsem v životě nepoznala laskavějšího člověka. Poslední otázku, paní Šlichtová. Kdy vám dal pan Nejtek ty peníze? Pátek. Ten den, co se to stalo. Vy jste chtěl od své ženy odejít, pane Nejtku? Vy o tom víte? Mluvil jsem s paní Šlechtovou. Ty je mě líto. Má nádherný děti. Eva se dětí bála. Těch 20 tisíc máte u nás v trezoru. Ona si je nenechala? Taky věří, že jsem to udělal. Musíte mě pomoct. Prosím vás. My děláme, co můžeme, pane Nejtku. Vaše paní o těch penězích věděla? Eva? Samozřejmě. Pane kapitáne. Prosím vás, jak vám máme pomoct, když nám pořád lžete? Všiml jste si, jak je jí podobná? Kdo komu? Paní Šlechtová. Evě. Ušlápnutej chudinka, který myslí, že to tak musí být. No a najednou se objeví pohledná čtyřicátnice, která mu dokáže, že je vlastně úplně normální chlap. Nejtek se vzbouří, vezme prachy. O těch penězích Nejtková určitě nevěděla. Jestli na to přišla ten večer, co se vrátili z vinárny, tak se asi pěkně chytli. Nejtek byl v ráži a bylo to. Jeden můj starý kamarád těmhle situacím říká vzpoura nul. To potom praskne kolikrát víc než jedno akvárium. Tak co, můžem? Mysleli jsme, že tím sklon projde. Tady byl totiž napráškovaný až na půdu. Kde to pořád bere? Třeba to dostává od ty své kočky. Těžko. Všechny prášky, které přicházejí v úvahu, jsou teď přísně evidovaný. Zrovna tak injekce. Tohle je kino, kam chodívá. Ta jeho bytná tam dělá uvaděčku. Víme o ní něco? Vdova, majitelka domku, jinak nic. Počkejte. Je to Mercedes? Jo, vevnitř sedí Mandel. Na rozhovor taxikáře a zákazníka to zrovna nevypadá. Teď taky někam najel. Ten je tak švorc, že nemá ani na tramvaj. Toho taxikáře tu chci zítra mít. Můžete mi laskavě prozradit, proč mě sem zase taháte? Posaďte se. Já už se vám všechno řekne. Posaďte se. Buďte tak laskav. Dobrý den. V souvislosti s jedním případem se zajímáme o Jaroslava Hantáka. Můžete nám říct, co o něm víte? Tak to vyřídíme brzy, protože o tom pánovi nevím nic. Já ho totiž vůbec neznám. Nemýlíte se? Ne, toho docela určitě neznám.
Ty blbče. No tak toho znám, jenom že jsem nevěděl, že se jmenuje Mandel. No, já ho podle jména taky neznám. Jarda, to tak ještě vím, ale jak dál. Znám ho z Diany. Z Diany? Z Diany, no. No, občas tam zajdu. Když se chce namazat. Jo, ale sám. On nepije, vydrží jednoho piva celý večer. Tak vás už nebudeme zdržovat, pane Mandel. No, když nešlo o nic horšího. No to víte, s váma člověk nikdy neví. Naschledanou. Tak co na to říkáš? No prostě vejbouch. To bych nebral ani jako ochotnický představení. Mně to pořád vychází na toho Hantáka. To není tak jednoznačný. No prosím, je práškař, nepije, není zloděj, myslí mu to. Ale proč by volal Nejtkovou? Kdyby jich zabil, tak by tohle přece neriskoval, ne? No co pak? Děkuji. To může být taky jenom způsob obrany. Chytrý alibi. Upřímně řečeno, já ho začal podezírat až po tom telefonu. A ta dnešní konfrontace mě v tom dost utvrdila. No jasně, Hanták. Jasně. Ovšem, kdyby nebylo tý Nejtkovi domácí vzpoury a jeho záležitosti s paní Šlechtovou. Vy pořád ještě myslíte na Nejtka? A co Mandel? No ten by tu vodku taky nevypil. Hora. Přiveďte ho nahoru. Ve vrátnici je Nejtek. Nenáviděl jsem ji. A sebe taky. Způsob, jakým si obstarávala peníze, se mě hnusil. Ale já jsem ty peníze měl rád. A jak dovedla ponižovat a urážet? Pane Nejtku, my tu nejsme manželská poradna, ale bezpečnost. Já vím. Já jsem vám to tu všechno napsal, co to bylo za život. Tohle, až se přečte u soudu, každý pochopí, že jsem to musel udělat. Co, že jste musel udělat? Že jsem ji musel zabít. Jenom pořád nechápu, že jsem to udělal tak surově. Pan doktor ví, že jste tady? Kdy vás propustili, pane Nejtku? Já jsem odešel sám. Před chvílí. Musel jsem. Já už s tím nemůžu žít. Já vím, že měl tenkrát okno, že je poloviční cvok. Ale nemůže mít pravdu? Co by ne, naopak, tím spíš ji může mít. Právě proto, že měl v okno a že je poloviční cvok, tím spíš. Teda, gol by to byl. Zdá se vám to? Říkal jste přece, jak vám ty rybičky šly na nervy. Ano, ano, to mě bylo krev. Asi tak jednou týdně si k ním stoupla a ťukala tím svým půlmetrovým nechtem na sklo a dělala ťu, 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 ťu. Promiňte, že o ní mluvím tak strašně. Ale mě už nebaví něco předstírat.
A že jste si s těma rybičkama dal pak takovou práci. Jakou práci? Zkuste si to všechno připomenout. Pane Nejtku, někdo musel rozbít akvárium, zabít vaši ženu, pak pozbírat rybičky a dát je sem. To, že jsem udělal, a nemohl to udělat někdo jiný, to s těma rybičkama. Všechno to mohl udělat někdo jiný. Proč? Myslíte, že já... Ne? Dovedu si představit, že jste mohl zabít svou ženu, ale že jste potom lezl po kolenou a sbíral ty rybičky, to si představit nedovedu. To bych asi opravdu neudělal. Ale třeba mi jich najednou přišlo líto. Kterýkoliv soudní znalec Nejtkovo doznání odmítne, to ti je doufám jasný. Ale pořád tu bude řada nepřímých důkazů. Ty peníze, vztah ke Šlechtový, důvodů měl na 4 vraždy a ne na 1 a fyzicky na to taky stačili přes ten alkohol. Možná jenom špatně odhadl svou vlastní sílu. Prostě věcně tu není jediný důkaz, který by ho přiznání vyvracel. No jo. Šachisti říkají tyhle situaci pat. Ani vítězství, ani prohra, dokonce ani ne remíza. Já vím, ty bys byl radši, kdyby to byl Nejtek, než... Než kdo? Ale prosím tě. Než ten kluk? Možná, že bych byl radši. Jenže na tom, co bych já rád nebo nerad, už vůbec nezáleží. Mandel přijel k Hantákovi. Čekejte. Hanták ale neotvírá. Vrací se zpátky k autu. Co když jsou ty prášky přes něj? Sledovat. Že by měl zájem o kšeft, to teda nemohl. Tohle už je třetí ryto, který pustil. No, tahle teda na narkomanku nevypadá. To spíš na nymfomanku. To spíš. Stejně to musí být paráda. Co jako? No, nějaká taková nymfomanka. Proč myslíš? No, představ si ženskou, která to má doopravdy ráda. Ráda to má každá. A rozdíl je v tom, že nymfomanka nemá ráda nic jiného. Za čas je to otrava. No a pro koho? Jsem si neměl zajíždět. To už by si nás musel všimnout. Jenže teď ho prošvihnem. Jedem. Jestli třeba nepřeplavali.
dovolil bych si podotknout, že je tam s dámou. Nemíním je rušit. Občanské průkazy vám tady nechali. Jistě, jistě. No, vidíte, jak nám to jde. 42, bitte. Prosím. Dankeschön. Můžete mě věnovat chvilku? Prosím, velice rád. Je mě líto, ale všechno je jinak. Ten večer, co podle nás měl Mandel čekat před vinárnou a vést Nejtkovou z Flámu, byl tady. Jedno patro pod námi v pokoji číslo 13. A rozdával si to s jistou paní Mázlovou, manželkou nákupčího z nějakého výrobního družstva. Recepční si vede perfektní záznamy o svý klientele. Hele, a nemůže v tom mít nějaký zmatek? Těžko. Ten má zmatek úplně ve všem, ale pokud jde o prachy, je přesné jako hodiny. Ale my máme svědecky dokázaný, že tu noc Mandel před vinárnou byl a Nejtkovou s Nejtkem odvez. To je právě otázka. Jestli to máme skutečně dokázaný. Ale pánové, já už jsem vám přece všechno řekl. A zrovna dneska tady mám takovej blázinec. My vás nezdržíme dlouho. Vy jste nám říkal, že jste pana Mandela viděl. No ano. Stál tam zrovna jako dneska. Asi kolem 11. jsem šel odemknout jedním hostům. Byla to taková mladá dvojice. To už tam ten Mercedes stál. Dal jsem si šluka na čerstvým vzduchu. Ten taxikář seděl za volantem a zrovna si taky zapaloval. Ale to nám... To jste nám tenkrát neřekl. Co jsem neřekl? No to s tou cigaretou. Nevzpomněl jsem si. To je v pořádku. Děkujeme vám. Rádo se stalo. Naschánou, pánové. Že to z něj nevypadlo hned tenkrát. Mandel přece nekouří. To nevadí. Hlavně, že si na to vzpomněl teď. Tak kdo si tu tenkrát zapaloval? Já jsem věděl, že to jednou praskne. Mohl jste ušetřit spoustu mrzutostí sobě i nám. No. Tak do třetice, pěkně od začátku. Jak to bylo mezi vámi? Známe se, no. Už strašně dlouho, už jako kluci. On byl v nějakým srabu a byl pořád bez koruny a já jsem mu půjčil nějaký peníze, když se vrátil z vojny. Asi 5000, aby se mohl oblíct a taky mluvil o ženění. Ze začátku mi to splácel celkem slušně, no normálně, ale potom pořád, že nemá. No, znáte to, furt jsem za ním lítal a pořád jsem z něj něco tahal a tak jsme se domluvili. No, že by jako za mě jezdil, něco, že si nechá, zbytek, že bude dávat mě. Já vím. Teď já bych to z nějak živ nedostal, no taky nejsem žádný milionář. O té vraždě s vámi nemluvil? To byl za mnou hned druhej den. Říkal jenom, že někdo prej tu noc zabil ženskou, kterou on předtím ves a že mě možná kvůli tomu budou vyslýchat. Tak řekl mi asi, jak to bylo a rozumíte, mě šlo hlavně o to, aby se nikdo nedozvěděl, že za mě jezdil, protože to bych teda měl šmitec, no to je jasný, ne? A když za vámi přišel pak později? Jenom říkal, že kdyby něco, tak že se vůbec neznáme. A co dneska? To jsem za ním měl kvůli těm penězům.
On říkal, že mi dá ten zbytek, co mi ještě dlužil. Jel jste za ním jen kvůli tomu? No jasně, jenom kvůli tomu. Vy si myslíte, že tu ženskou zabil on? Proč by to dělal? Jarda je přece takový slušný kluk. To není žádný grázel. Já jsem hodnějšího kluka v životě neviděl, fakt. A znám ho přece takový leta. Asi ne dost dobře. Tak moment. Tohle bylo nedávno ještě plný. Kde k tomu přišel, pro Boha? Podíváme se ještě dolů. K té biletářce. Ale on s vámi nepůjde. Dovolíte. Stoupni si, chytřejc. Blbneš, prosím tě. Říkal jsem, že s váma nepůjdu. Proč bys nešel? Buď rád, že ses netrefil. Nestálo to dřív u tebe nahoře? Já jsem to nechtěl udělat. Mu aspoň něco, třeba něco přinést, nebo tak. Zatím ne, paní. Stačí, když se mu postaráte o ty rybičky. Já jsem to nechtěl udělat. Já ti věřím, že jsi to nechtěl udělat. Ale musíš říct, jak to bylo. Bylo mi strašně. Už kolik dní jsem byl na kříži. Thank you.
jsem smůlu. Z vexlířů, který jsem znal, zrovna nikdo nic neměl. A já už jsem něco musel vzít za každou cenu. Zbývala mi jediná naděje, ta nejhorší. Nejtková. Nikdy jsem jí neměl rád, ale když mě bylo tak zlé. Nakonec jsem jí uprosil, že mi něco nechá. Měl jsem čekat pozdě večer před tou vinárnou. Chvíli jsem zkoušel jezdit, abych nějak zabil čas. Protože doma bych to určitě nevydržel, ale byl jsem tak vyřízený. Měl jsem strach z nějakého maléru, třeba bych se pak za Nejtkovou nedostal. To jsem si vůbec nedovedl představit. Musel jsem toho nechat. Nakonec jsem to zapíchnul před tou vinárnou. Neměl jsem už sílu vůbec na nic. Dejte mi cigaretu. Ani nedíval na hodinky. Připadalo mi to jako věčnost, než konečně vyšli ven. Prosím vás, pomozte mi. Hotový martyrium bylo dostáno nahoru. Tomu bude založeno. Což horná? Posaďte se. Kolik? Jednu. To vám stálo za to čekat celý večer kvůli jedné tubě? Já totiž nemám na víc peníze. Já vlastně nemám ani na tu jednu. A vy si myslíte, že vám ji dám zadarmo? Ne. Já vím, že mi to nemůžete dát zadarmo. Já to ani zadarmo nechci, ale... Já vám tu nechám hodinky. Staly 500 a jsou skoro nový. A nebudu si nic počítat za taxík. No. Ten taxík vám samozřejmě zaplatím. Greto. Greto. Greto.
Ubohý zloději! Ty chudáku! Pošli to. Ne, ne! No? Ne, ne! Ne, kde? Ne! Dejte to sem. Víte? Líto. Líto mě bylo jen těch rybiček. Ty se mě tam vždycky líbily. Ty prášky jsem vzal všechny a 50 korun za taxika taky. Nejtek se zatím v koupelně probral. Utek jsem v poslední chvíli. Teprve na schodech mi došlo, že by si mě mohl pamatovat, i když byl na mol. Dole jsem se do auťáku a ozvala se ta rána, teda výstřel. Pak jsem odvez Mercedesa k tomu botelu. Mandel o ničem neví. Za všechno můžu já. Svozilová mu tohle schovávala v šatně. V tom biografu. Vždycky mu dala tubu nebo dvě. Prostě kolik potřeboval. Sepíšeme to zítra, ne? Dnes už bych to radši nechal. Nechcete odvést domů? Ne, děkuju. Docela rád se trochu projdu.